je konec. A nebo ne? Aplikace do přírody tady s námi, s vámi byla téměř 7 let a teďka už prakticky všude zmizela. Na sociálních sítích už není aplikace do přírody, v obchodě Google Play už není aplikace do přírody. A já si myslím, že minimálně po těch 7 letech a po vaší věrnosti a po vaší podpoře si zasloužíte trošičku vysvětlení, trošičku odhalení celého toho pozadí a zároveň trošičku zavzpomínání. Já bych asi rád, taky když aplikace do přírody končí, když mizí, když už tady s námi dál nebude, tak bych si chtěl udělat minimálně pro sebe takové vzpomínkové video, jak to všechno začalo, kam se to všechno dostalo a jak to všechno skončilo. No a na konci videa se dozvíte, jestli a jaký bude pokračování, jestli aplikace do přírody a všechno kolem ní mizí úplně, a nebo jestli ne, to nechám na závěr, ať vás trošku udržím u toho videa. Začneme takovou první kapitolou. První kapitola by se dala nazvat, jak to všechno začalo. Začalo to všechno při studiu na vysoké škole. Studoval jsem v Praze na Karlovce, geografii na přírodovědě a přemýšlel jsem nad svojí bakalářkou. A bakalářka vznikla. Tady je, doufám, že mi to zabere záběr. Tady je moje bakalářská práce, no a tu, když otevřeme, tak zjistíme, že tam se poprvé objevuje něco jako aplikace do přírody. Téma bylo tvorba geoinformačního systému pro mobilní zařízení. A ten systém byl právě aplikace do přírody. Jo, tady je první logo, jak to vypadalo úplně na začátku. A to je první počátek toho všeho. Já jsem si vymyslel v podstatě bakalářskou práci, jejímž cílem bylo umožnit lidem najít ve městech přírodní oblasti. Jo, byla to taková komunitně rostoucí databáze, parků, různých prostě zelených jako míst v divočině velkoměsta, kde jsem studoval v Praze, tak i já sám jsem chtěl občas uniknout z té šedí města do nějaké jako zeleně. A udělal jsem aplikaci do mobilu na Android, která se jmenovala právě Do přírody a měla lidem pomoci najít přírodu ve městech. Tu práci jsem úspěšně obhájil a překvapivě měla poměrně velký úspěch. Neměla úplně úspěch u uživatelů, protože samozřejmě je to 7 let zpátky, jo, možná i víc, vlastně 2017, jo, 7 let zpátky. A samozřejmě tehdy jsem vůbec nevěděl, jak propagovat, prakticky ani jak jako kvalitně dělat aplikaci. Prostě jsem to jenom chtěl udělat, chtěl jsem, aby to fungovalo, aby to byla apka, aby to byla nějaká databáze, aby to byly webovky, aby to bylo ke stažení. A prakticky nikdo to nepoužíval, což byla jako velká škoda, ale chápu, nebylo to úplně kdo ví jaký, ale na tehdejší dobu, na studenta bakalářského studia na přírodovědě, to asi bylo zajímavý a mělo to vlastně docela velký úspěch a poměrně velký ohlas. A to je vlastně pro celé to směřování jako důležitý. S tou prací totiž mě přihlásili do soutěže GISáček, což je mezinárodní studentská soutěž, právě geoinformatická, kterou pořádá, doufám, že ještě pořád, ale tehdy pořádávala Univerzita v Ostravě. No a tam jsme se vypravili s pár kolegy, spolužáky a tady ta trofej je z něj. Jo, dostal jsem, já už tady nepamatuju, ten nejnapsaný místo. Já myslím, že druhý místo. Vyhrál i jiný spolužák s jinou samozřejmě lepší prací. Každopádně i to, že jsem se umístil tady s tou svojí závěrečnou prací, tak mě vlastně motivovalo. A nakoplo mě to a ukázalo mi to, že to asi trošku má smysl. Jo, že i když nevím, a tehdy jsem vůbec nevěděl, jak to dostat těm uživatelům, jak to správně propagovat, tak to, že jsem to udělal, se někomu líbilo a že tenhle směr že jsem něm třeba nějakým způsobem dobrý, jo, že by bylo fajn se mu věnovat. Tak to je vlastně úplně ta původní aplikace do přírody, jo, kde to všechno začalo. A pak už jenom vlastně dál, tak nějak vlastně z nostalgie, z vděčnosti tady tomu, se všechno dál jmenovalo potom aplikace do přírody a bylo to vlastně do velké míry pro mě i určující. Ta práce měla větší dosah, než jsem čekal. To znamená, byli potom, vlastně potom úspěchu na GISáčkovi, se to nějakým způsobem doslechl i rektor Univerzity Karlovy a vyznamenal mě vlastně v tom roce
cenou, nechci se chlubit, je to spíš jako jenom bych vám jako tady ukázal, jaký to mělo úspěch, cenou doktora Hejrovského pro nejlepšího studenta bakalářského studia v přírodovedných oborů ten rok, což mě upřímně fakt jako překvapilo a zároveň samozřejmě hrozně moc potěšilo. Do životopisu se to potom velmi jako hodilo i do budoucna. No a tady to ocenění mělo vlastně za následek, že si mě všimli média. Udělal jsem potom spoustu rozhovorů do různých časopisů, ať už univerzitních nebo lehce odbornějších, i pár článků vlastně na to téma vzniklo. A dokonce mě oslovila i Česká televize, což byla velmi jako vtipná reportáž, protože já jsem tehdy vůbec jako nebyl ještě otrkaný, vůbec jsem nevěděl, jak mluvit, vůbec jsem nevěděl, co mě čeká, vlastně nikdo mi to neřekl. Vtipný je, že ani ta moderátorka očividně nevěděla, co jí čeká, takže ten rozhovor byl takový velice kostrbatej, velice jako náročný pro obě strany, ještě se mě blbou košili, která jako interferovala v té televizi, takže minutu před tím živým vysíláním jsem se musel rychle převlíknout jako do jiný košile. A bylo to takový, no, to video je tady na YouTube, na mém kanále, já vám tady teďka hodím krátkej prostřih. Jak nejrychleji v centru města najít kus přírody k relaxaci a odpočinku? Pomoci by mohla mobilní aplikace s názvem Do přírody. Vznikla v rámci bakalářské práce, už uspěla na mezinárodní soutěži a získala cenu profesora Hejrovského, kterou uděluje rektor Univerzity Karlovy. Autora aplikace teď vítám ve vysílání, Michal Jakl, student Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den přeji. Dobré ráno vám i divákům. Úplně jednoduchá otázka, jak tedy aplikace funguje? Aplikace funguje velmi jednoduše. Umožňuje uživatelům najít na základě jejich požadavků nejbližší přírodní oblast a navigovat je do ní. A zobrazit tu oblast na mapě, takže uživatel vidí všechno kolem sebe a může si vybrat, kam vyrazí. A zároveň mě oslovil i Český rozhlas, což už byla příjemnější reportáž, protože jsme hodinu chodili po Praze, v pohodě jsme si povídali, pan redaktor to potom sestřihal, takže jsem měl i nějaký zářez tak nějak jako v rádiu. Taky vám sem hodím krátkou ukázku. Jde skloubit pobyt v přírodě a psaní bakalářské práce? Michalu Jaklovi se to podařilo. To, co vymyslel, nezůstalo jenom v archivu Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze, ale je užitečné pro každého, kdo o to má zájem. Výsledkem jeho práce je totiž mobilní aplikace Do přírody, která uživatele zavede do městské zeleně. Michal Jakl ji předvedl také reportérovi Danu Mrázkovi. Setkali se v centru Prahy na IP Pavlova. Docela slušný ruch, plno lidí, tramvaje, auta. Ty to chtěla si odpočinout a vyrazit někam do přírody. Takže kam bychom rádi, tak si můžeme vybrat, jestli budeme vyhledávat někam do lesa, do parku, do botanické zahrady nebo třeba na hřbitov, kde je taky klid. A celý ten záznam je samozřejmě taky tady na kanále, takže pokud vás zajímá, jak jsem se jako vyjadřoval tehdy v médiích, tak se na to určitě můžete kouknout, doporučuju. A to byl vlastně takový jako highlight té první éry aplikace Do přírody a ta samozřejmě potom pomaličku uvadla. Jo, já jsem studoval dál, začal jsem řešit diplomku, věnoval jsem se studiu a už jsem to nějak jako víceméně dál nerozvíjel. Ale pořád jsem měl za sebou tady ty úspěchy, měl jsem pořád v hlavě to, že Do přírody rovná se success, rovná se něco jako dobrýho. No a o pár let později samozřejmě jsem si na to vzpomněl, když jsem chodil po lesích. No a k tomu vám teďka hodím povídání zase trošku z jiný lokace. O tom, jak se bakalářská práce proměnila v aplikaci Do přírody, respektive v aplikace Do přírody, což byl projekt, který používali i desítky tisíc uživatelů, o tom se zmíním potom v další kapitole. Jak se to teda stalo? Neboli historické okénko. Já jsem vždycky měl rád zaniklý obce, urbex, takový ty prázdný, tajemný, zapomenutý objekty. No a právě při průzkumu jednoho z nich, Majzlmíle, kousek tady nahoře v Německu za hranicema, je o tom i video, když tak vám ho hodím do popisku. Tak jsme tady. Tohle je Majzlmíle v Německu, kousek za hranicema. A tady na tom místě to 5 let zpátky všechno začalo. Tak právě při průzkumu toho mlýna, který je v hluboké rokli, kde není signál, jsem si vlastně říkal, tyjo, mě by zajímala nějaký informace o tom. Chtěl bych vědět o tom mlýnu víc, chtěl bych vědět, jestli je něco v okolí. No a nebyly tam data, nebyl tam signál, nebylo tam nic.
Tak jsem vylez na kopec a tam samozřejmě pomalý roaming, tak jsem načítal teď ty stránky, skvělý stránky, zaniklý obce.cz, který ale co si budem na ten mobil úplně nejsou optimalizovaný. No a říkal jsem si, tyjo, to by bylo dobrý, kdybych takovouhle aplikaci měl v telefonu, to by se mi hodilo mít to prostě offline, mít ty data dostupný, mít je v nějakým hezkým formátu pro ten mobil. No a tak jsem napsal autorovi toho webu, zaniklyobce.cz a domluvil jsem se s ním, že můžu jeho data použít a vznikla první aplikace Zaniklé obce. Tu aplikaci postupně, ta první verze byla naprosto katastrofální, a trošku jsem se učil, postupně jsem ji zlepšoval. Zjistil jsem, že by se mi hodilo přidat tam i různé jako mapové podklady, ne historické, třeba druhé, třetí vojenské mapování. Tak se mi tam připojil do té aplikace a aplikace se najednou přejmenovala na Zaniklé obce a staré mapy. A postupně získala víc a víc uživatelů. Lidi si ji oblíbili, protože očividně nejsem jediný, kdo má rád tady ten typ výletů, tady ten typ lokací. A já jsem se začal poohlížet po dalších databázích, po dalších zajímavých zdrojích dat, které třeba jsou jenom na webu a nemají tu aplikaci, nebo ten web není úplně optimalizovaný. A postupně jsem právě začal oslovovat další a další majitele správce databází. A vlastně na základě té aplikace Zaniklé obce, tak v podstatě jsem vždycky vzal tu šablonu a udělal jsem jinou aplikaci s jiným zdrojem dat. Tady vznikla aplikace Prázdné domy, Boudychaty bivaky, Drobné památky, Studánky, co ještě vzniklo? Jo, tady ty všechny aplikace vznikly a měl jsem najednou v tom obchodě Play asi 5 aplikací. Což bylo super, uživatelé rostly, jak jsem říkal, v těch nejlepších časech jsem měl desítky tisíc uživatelů, jo. Ale když jsem chtěl dělat nějakou třeba aktualizaci, protože samozřejmě o ty aplikace jsem se staral, tak to bylo poměrně složitý, protože jsem musel všechno upravovat na 5 místech, což jako zdaleka nebylo praktický, bylo to hrozně náročný, bylo to nepraktický. A tak jsem si postupně dlouho, třeba 2 roky, pohrával s myšlenkou, že bych ty databáze všechny mohl dát do jedné aplikace, jo, protože sice byl ten projekt aplikace do přírody, to bylo taky jako zaštiťující, že jo, měl jsem web do přírody.mojako.cz a všechno to jako byly ty aplikace do přírody, ale vlastně to byly jednotlivé aplikace, které měly svoje názvy, jo, a já jsem si říkal, co udělat jednu univerzální aplikaci do přírody, do které bych právě všechny tady ty data dál, jo, že by byla prostě jedna apka, kterou máte v telefonu a všechno byste si to tam zobrazili hezky na jednom místě. No a tak vznikla aplikace do přírody. Vytvoření ale jedné aplikace z těch 5, co jsem zmiňoval, bylo hrozně jako jednoduchý, mě to v hlavě znělo jako praktický dobrý nápad. I od uživatelů jsem měl vlastně docela dost jako pozitivní jako zpětnou vazbu na tenhle nápad, že jako chtějí, že jim to přijde fajn, lepší než mít 5 apek. A tak jsem si říkal, hele, udělám to, dal jsem to všechno dokupy, udělal jsem to komplet úplně znova, krásně, moderně, přidal jsem funkce, všechno jsem to vylepšil, aplikaci jsem vydal a čekal jsem, že ti desítky tisíc, fakt to kolikrát byly i 30 tisíc uživatelů dohromady na těch apkách, takže všechny tady ty desítky tisíc lidí si tu apku stáhnou, že přejdou, že aktualizují a budou rádi. No a to se bohužel z nějakého tajemného důvodu nestalo. Můžete klidně napsat do komentářů, proč si myslíte, že se to nestalo. Ale jako každopádně aplikace do přírody si svým způsobem udržela, měla nějakých třeba 10 000 uživatelů a paralelně s ní vlastně poměrně dlouho fungovaly i ty původní aplikace, které teďka jsou pořád jako dostupné na obchodě Play, ale už jsou neaktualizované, je tam informace, ať lidi přejdou na tu novou apku a to je teda jako příběh vlastně aplikace do přírody. Tohle se stalo před rokem a od té doby byla jedna jednotná aplikace, takže pořád název stejný, akorát už jsem to jakoby mnohem víc sjednotil. No a na to konto jsem právě začal přemýšlet, jestli je to aplikace do přírody, jestli opravdu pod tím názvem, když to lidi hledají, protože když hledali Prázdné domy nebo Zaniklé obce, tak našli tu apku, kterou hledali. Ale já jsem si právě říkal, hele, lidi napíšou aplikace do přírody, někde vidí reklamu, stáhnou si to a čekají aplikaci do přírody. A vlastně ten obsah, mě dlouhodobo ani napadlo to nazvat jako jinak, celý ten projekt, jo, to, ale vlastně mi došlo, že to není aplikace do přírody. Pod aplikací do přírody bych si představoval, nevím, nějaký typy, možná ty přístřežky na ty studánky, ale nějaký trasy, nějaký bushcraft, woofcraft, prostě zdravotní informace, taky ty survival věci,
Jo, a tohle to spíš bylo o té historii, o těch typech na místa, spousta z nich je i ve městě, že jo, takže aplikace do přírody nedává úplně smysl, když vás to tahá po lokacích ve městě. No a tak jsem začal právě, v hlavě se mi začala rodit myšlenka, že možná už je právě čas opustit aplikaci do přírody a nazvat to nějak líp, aby ty lidi našli to, co hledají a aby ten název té aplikace, název celého toho projektu odpovídal tomu, čím vlastně ten projekt je. No a tady ten z toho mi v hlavě se mi rodil třeba půl roku, jo. A výsledkem toho je, že aplikace do přírody se loučí. Ona vlastně ta rodina aplikací do přírody, už tady vidět, jak je to složitý pojmenovávat, jo. Vlastně ta rodina mých aplikací, které byly sdružované pod tím projektem aplikace do přírody, se pořád rozrůstala, jo, jak jsem zmiňoval. Prázdný domy, boudy, chaty, bivaky, drobní památky a tak dále. Tak těch aplikací bylo víc a víc a samozřejmě vzniknul i projekt Pověsti a legendy, o kterém připravuju samostatný video. Je to vlastně největší online databáze českých, slovenských, zahraničních pověstí. Mám i zápis České knize rekordů a k tomu všemu vzniknul vlastně samostatný web, mobilní aplikace a já jsem to pořád jakoby řadil pod ty aplikace do přírody, jo, a už to zase bylo takový, že jsem možná chtěl trošičku víc ty projekty odlišit, trošičku už přestávalo míň zase dávat smysl nazývat projekty aplikace do přírody a pak mít i samostatnou aplikaci do přírody, jo, doufám, že to jakoby dává smysl, jak to tady říkám, a pokud se v tom motám a pokud vy se v tom motáte, tak to jenom dokazuje to, že tam bylo něco divně s tím nazýváním, jo, že to přejmenování a že nějaká jako změna toho brandu asi už dávno měla proběhnout, že už dávno byly náznaky, že by to mělo dávat smysl. A já jsem se tomu pořád jenom bránil, protože prostě historie, nostalgie, vždycky se to tak jmenovalo, viz všechny předchozí kapitoly tady, celý mé povídání, ale už bylo na čase prostě udělat změnu. No a jsem rád, že jsem jí teď konečně udělal. Dostal jsem se trošičku na tom vrcholu jako do úzkých, protože jsem měl spoustu uživatelů, už jsem nemohl získávat další. Vlastně tu bublinu těch skupin a svých lidí v okolí a nadšenců, kterou jsem mohl oslovit, jsem oslovil. A víceméně projekt, dál ho nějakým způsobem tlačit, propagovat, udržovat, se stalo finančně poměrně náročný, protože ono jako, možná si to nepředstavíte, ale když to člověk dělá ve svém volném čase, jenom jako pro radost, i tak to bere hodiny, desítky, stovky hodin času, který samozřejmě nikdy nikdo nezaplatí. Ta propagace, jo, aby se právě rozšířila ta bublina, abych mohl získávat další a další uživatele, tak člověk musí platit samozřejmě nějakou reklamu, nějakým způsobem to propagovat, hledat nový místa. To taky stojí poměrně hodně peněz, jo? Tvorba příspěvků, i komunikace s uživateli, vylepšování, platba hostingu, všeho jsou to strašné peníze. A já jsem nakonec zjistil, že do té aplikace a do celého toho projektu sypu fakt jako tisíce korun měsíčně. A tak jsem se jednu chvíli rozhodl, že právě aplikace do přírody bude nějakým způsobem placená. Jo? Přijde mi to naprosto logický. Jo, úplně v základu ta aplikace je zdarma pro všechny, všichni můžou využívat a jenom právě ty nové funkce, které jsem přidal do té aplikace do přírody, které jsem postupně přidal, rozšířená realita, prolínání vrstev, online zálohování a sdílení, tyhle všechny funkce už jsou dostupné uživatelům, který si zaplatí předplatný a tím pádem podporují ten projekt. Je to úplně stejně, jako když si zaplatíte členství tady na YouTube kanálu, tak všechny ty peníze vlastně vracím zpátky do toho projektu, aby mohl růst, aby mohl pokračovat a opravdu jako zadarmo se to prostě dělat nedá. Jo, kdo si myslí, že jo, nedá. Jo, tím vlastně se trošičku dostávám i k takové jako temné stránce historie a to jsou komentáře a hodnocení uživatelů. Jo, to je docela zajímavá další kapitola. Pro natáčení tady té kapitoly, která se týká hodnocení a recenzí uživatelů, jsme si vybrali prostředí hospůdky. Jmenuje se Žumpa, je to moje oblíbená hospůdka, doporučuji. A hospody jsou takovým hlasem lidu. Stejně jako hodnocení a recenze na internetu. A mě celou dobu jako hrozně
zajímalo, kdo ty recenze píše, protože co já jsem se setkával s lidmi, s uživatelema aplikací, se sledujícíma, tak byli všichni hrozně nadšený, hrozně spokojený, když tak mi řekli nějakou konstruktivní kritiku, ale ty recenze na Google Play, to je absolutní demotivátor každého vývojáře. Já jako vám sem jich pár nahážu, nechápu to. Jo, lidi si tu aplikaci ani nevzkoušej, jenom nadávají, chtěli by ideálně všechno, zadarmo, krásně aktualizovaný, ale nechtějí za to dát ani korunu, reklamy jim vadí, předplatný jim vadí. Jo, jako chápu, když jsem změnil ty aplikace, že jsem všechny dal do té jedné, že někteří lidi se třeba předplatili tu původní aplikaci a pak byli naštvaný, že po nich chci předplatný v druhé aplikaci. OK, to chápu, ale půl roku předtím, než jsem ty staré aplikace vypnul, tak tam bylo upozornění. Půl roku dopředu. A byli lidi, kteří si to koupili třeba i den předtím, než bylo ukončený těch aplikací. Jsou lidi, kteří si to kupují doteď, byť u té aplikace je napsáno, že je nefunkční, rok neaktualizovaná, ať ji nestahujou, ať přejdou na novou. Jo? A vždycky mě hrozně jako mrzelo to nízké hodnocení aplikace do přírody. A proto jsem i přemýšlel, jestli když teďka rebranduju, když přejmenovám aplikaci, jestli vlastně tu starou jakoby nezrušit a nenahrát jí znova, abych se zbavil těch ošklivých špatných recenzí. Ale nechci to právě udělat kvůli vám, předplatitelům, který si tu aplikaci předplacujete. A hrozně si vás vážím, hrozně si vážím vaší podpory. A pokud vás aplikace baví, pokud ji máte rádi, napište mi tam prosím nějakou hezkou recenzi, nebo tam dejte 5 hvězdiček. Protože já si myslím, že taková ta česká povaha je, že když všechno funguje, když je všechno v pořádku, tak to všichni berou jako samozřejmost. A jak má něco trošku nefunguje, tak hnedka prostě 1 hvězdička. Fuj, špatný, hrozný, nestahovat. Jo. Prosím, oceňte, jestli vás ta moje 7letá práce baví, ať to trošičku zlepší to hodnocení, ať se ta aplikace dostane k více uživatelům, protože jako fakt ty recenze já z toho kvetu. Já to vždycky ráno se probudím, vyskočí mi to na telefonu a jsem celý den naštvaný, vždycky to tady všem vyprávím, co zase se tam urodilo, protože některý to jsou fakt jako perličky. No, takže to je hodnocení, jo, abyste jako věděli, že vývoj aplikace ve volném čase zadarmo může být i dost náročný, i jako psychicky náročný. Já si z toho moc jako nedělám, ale člověka to vždycky trošku zamrzí, občas i trošku pobaví, jako no. Jdeme dál. Tak vás vítám zpátky z procházky, zpátky z exkurze po historii a strastech a radostech celého projektu Aplikace do přírody. Jenom dodám vlastně poslední kapitolu celé té historie a to je tenhle YouTube kanál, který jsem vlastně založil na začátku tohoto roku 2024. A ten úspěch mě vlastně hrozně překvapil a potěšil. Za ten necelý rok, tady máme necelé 2000 odběratelů, což je naprosto úžasný. Věřím, že do konce roku tu 2000 dáme. Pokud mi s tím chcete pomoct, tak dejte odběr, budu samozřejmě hrozně rád. A to je vlastně taková poslední labutí píseň toho projektu Aplikace do přírody, protože tenhle kanál se nemenuje Aplikace do přírody, tenhle kanál se jmenuje tak, jak se jmenuje. A už to značí, že v tu chvíli, kdy jsem ho zakládal na začátku roku, jsem věděl, že to Aplikace do přírody nestačí, že vlastně pro to, co dělám, tak to chci dělat jako já, jako Michal Jakl, chci to zastřešit svým jménem a spíš chci ty jednotlivé aktivity, ať už to je právě ta aplikace do přírody nebo pověsti legendy, pozitivní ústí. Všechno, co dělám, tak chci spíše oddělit, než slučovat pod značku, pod jednu hlavičku, která vlastně ani vůbec neodpovídá tomu, čím je. Tím se dostávám k poslední kapitole. Co bude dál? Jaká je budoucnost? Aplikace do přírody končí, mizí, ale pouze názvem. Jo, nemusíte se bát. Předplatný vám pořád bude platit i nadále, YouTube kanál bude pokračovat nadále, sociální sítě budou pokračovat nadále, akorát už ne pod názvem Aplikace do přírody, ale pod názvem Toulky prostorem i časem. Tenhle název podle mě mnohem víc odpovídá tomu, o čem to všechno je. Jo, společně se touláme, objevujeme krásná místa, která jsou někde v prostoru a zároveň jejich historie, jejich minulost je někde v čase. Jo, myslím si, že to je i odpovídající. Víc, když zapíšete do Google nebo do vyhledávání Google Play Toulky prostorem i časem, tak hledáte podle mě to,
čím ta aplikace je. Jo, ta aplikace má v sobě zaniklý obce, prázdný domy, nově tam jsou i hrady, vodní mlýny, všechno možný. A není to do přírody, je to do prostoru a času. Takže doufám, že vám tady to pojmenování nové, tady to přejmenování, tady to nová podoba bude vyhovovat, že s ní budete spokojený. Budu rád, když napíšete zase třeba do komentáře, jestli je to v pořádku. Poměrně dlouho jsem přemýšlel nad tím názvem, jo? Měl jsem spoustu různých variant, spoustu různých možností. Nejdůležitější bylo rozhodnutí, jestli to budou toulky prostorem a časem, nebo prostorem i časem. Doufám, že jsem si vybral nakonec dobře. Doufám, že ano, klidně zase napište, jestli je to takhle v pořádku. Budu moc rád, pokud celému projektu zachováte přízeň, pokud ho budete sdílet, pokud zůstanete věrní mé myšlence sdílet krásná, zajímavá, netradiční místa a jejich historii. Chtěl bych se do budoucna co nejvíc zaměřit na ten YouTube kanál, jak už jsem zmiňoval, dává mi to velký smysl točit videa, moc mě to baví. Díky vaší podpoře jsem mohl pořídit spoustu vybavení, dron, stativ, gimbal, všechno, takže si myslím, že do budoucna bych to rád zaměřil hodně na ty videa, ale aplikace samozřejmě pořád bude dál pod názvem Toulky prostorem i časem. Budu rád, když ji stáhnete. Rád bych tady dal takový jako slib, že se ji pokusím dodělat i pro ten Apple, protože to samozřejmě spousta lidí chce. Bohužel na to nemám čas ani finance, ale věřím, že třeba v průběhu příštího roku by se to mohlo podařit. No a mě už vypověděla službu úplně všechna technika. Očividně už tady to video trvá díl, než by mělo, díl, než by si technika přála. Ale já si myslím, že jsem řekl tak nějak všechno. Prošli jsme si historii, trošku jsme si zavzpomínali. Doufám, že i do budoucna se budeme potkávat u videí, v aplikaci. Budu moc rád, když budete odebírat, sledovat, když mi dáte hezký hodnocení na Google Play. Hrozně moc děkuju za vaši podporu a budu se těšit u dalších videí při toulkách prostorem i časem.